Ale má puk prihráva na Majorova. Majorov pekne pred Staršinova. Staršinov našťastie vystrelil vedľa. Bol v pekelne dobrej situácii. Blinov teraz spáli. Zrážame mu puk. Dzurila ešte ďalej úsmerne pre Horešov. A tak sme oslabení iba dvaja pred našou branou. Prudká strela. Dzurila vyráža pred Blinova. Blinov dáva na Ragulina. Ragulin dáva opäť Blinovovi. Títo dvaja obrancovia miešajú, dávajú na Majorova. Majorov sa chystá páliť, nebezpečná situácia. Dzurila zachraňuje, ešte ma Horešovský vyhodil opäť, ale iba len pred obranu Sovietskeho zväzu. Ďalšia strela. Blinovom. Blinov vybojoval puk, dáva Firsovovi ten technickou fintou sa uvoľnil. Rúti sa sám na našu branku. Dáva na ľavú stranu svojim spoluhráčom prudká strela. Chcel som povedať, že Golonka zachytí, ale Golonka len od radosti dvihol palicu. Horešovský už zajíždí do levého rohu. Kluzište zastupuje ho v obrane Nedomanský. Nedomanský už po modré čáre dostává Kotouč, vrací Horešovskému. Jirka Holík má příležitost vyslal ke Kotouči. Jde střídat a pozor. Střídáme, máme na ledě jenom 4 hráče, ještě jeden by tam měl být. Sovětští hráči útočí, Masopos před naší brankou, ne, je to Makač. Nahráva na ľavú stranu nabijajúcemu Firsovovi. Firsov mal inkasovať bodiček, neinkasoval, ale ani sa nedostal k puku. Vyhodený puk na Golonku, Golonka sa rúti sám, dáva na Jiříka, Jiřík, Jiřík autorom 6. gólu v 16. minúte 1. sekunde. Ale po prihrávke Golonku, ktorého nie na Sovieti nás však odzbrojujú a je to obranca Blinov, ktorý zabíja za vlastnú branku, dáva Ragulinovi, Ragulin na pravú stranu na Vikulova, Vikulov ďalej na Polupanova, ten dáva gól. Polupanov. 5-3. 3,5 minúty pred koncom. Nečakaná strela cez stĺpko hráčov, to Dzurila nemohol vidieť, on vrhol sa, ale už bol puk za jeho chrbtom. To značí gól, zníženie nášho vedenia opäť na 2 góly, 5-3. Puk a prenecháva ho Jonovovi, ktorý útočí v 17. minúte 28. sekunde z poslednej tretiny stretnutia. Zimin, my máme rovněž první útočnou řadu, sovětské mužstvo útočí a gól! Majorov autorem 4. branky v 18. minutě doklepl přihrávku, kterou mu adresoval z pravé strany. Mám dojem, že to byl Zimin. Rozhodčí zápasu ukazuje to. Naši chlapci ukazují, že to byla přihrávka do brankoviště, ale branka uznána. 5-4, nedá se nic dělat. Ale jejíž běh nám znázorňuje číslice, Buli znovu vhozeno, pozor, sovětští hráči střílejí na naši branku, vedle branky letí Kotouč, Suchý se ho ujímá a znovu máme Kotouč v držení, vyhazujeme ho do středního a teď už i do útočného pásma, nebude to zakázané uvolňování, Kotouč se nedostal za sovětskou brankovou čáru. 17. minuta, 59. vteřina, nevyhodili jsme Kotouč do středního pásma, nový nápor sovětského mužstva, které má na ledě obránce Davidova, ale my máme Kotouč na holi, Golonka boje v rohu, kluziště, Majorov za naší branku, ale dříve u Kotouče bude Horešovský. Ano, a vyhoďme ho. Nepodařilo se nám to. Znovu přitištění Kotouče k hrazení. Buli provedeno, Nedomanský prohrál toto, Buli střela na naší branku, ještě jsou tam nebezpečné blízkosti, dobré je to. Polupanov už je za naší brankou, odtud alespoň na chvilku je nebezpečí zažehnáno. Makač v souboji se sovětským hráčem a vyhazujeme Kotouč do středního pásma a dojíždíme Jirkou Holíkem, dojíždět můžeme, protože Jirka Holík vyjíždí z vlastní obrané třetiny. Jsme na chvilinku v obraném pásmu sovětského mužstva, vyhazujeme Kotouč zahrazení. Tak novém u obraného pásma sovětského mužstva, Buli jsme prohráli, Kotouč letí na sovětskou branku, ale je na holi obránce Blinova, Blinov Ragulinovi, to všechno v obraném pásmu sovětského týmu, Sověti už útočí, už jsou pásmu středním, poslali si dlouhou přihrávku, takže Kotouč za naší brankou dojíždí Makač, ještě Hrbatý má Kotouč na holi, vyhoďme to chlapci, obrané třetiny, výborně, už je Kotouč zase na středním pásmu, už Ragulin posílá znovu Kotouč k nám do našeho pásma a už jej znovu vyhazujeme do středního pásma. 19. minuta, 4. vteřina, vydržet. Ragulin po místě pravého křídla výjíždí do naší obrany, ale přihrál jenom za branku na našeho Makače, Makač na Hrbatého a Hrbatý vyhazuje Kotouč za hrazení.
na ledové ploše sovětští hráči formování. Jarda Jiřík vyklepává Kotou do středního pásma, sám jede do středního pásma, přidržuje, každá vteřinka dobrá, drž Jardo. 4 sovětští hráči přijíždějí, přitlačují ho na ta počítat nedovedu. Vybojovali jsme Kotouč na středním pásmu, Ševčík pomalu drží Kotouč, vrací zpátky na Jardu Jiříka, Jarda Jiřík znovu do obrany pásma sovětského mužstva. Na našej striedačke všetko stojí a s napätím sleduje boj, ktorý sa odohráva v našej tretine. Pozor na to, chlapci! Kde je puk? Pod nami, tam, kde si pred bránkovou čiarou, ale určite nie za ňou, pretože červené svetlo nesvieti. Ševčík je tam. Dzurila leží. ...17 sekúnd pred hráčov v červených dresoch skorčuľovalo do našej tretiny. Je tam Blinov, je tam Ragulin, Firsov, Staršinov. Vikulov. Ragulin do Jiříka. Ešte 9 sekúnd presne do konca zápasu. 8. Dokonca tam ešte aj tá dvojka naskočila. Celé hľadisko v tejto chvíli drží palce našim chlapcom. 4 sekundy. 3, 2, 1. Koniec! Dobre vieme, čo sa v týchto chvíľach deje u nás doma, vážení diváci. Vyhrali sme 5-4 nad mužstvom Sovietskeho zväzu. Nastal čas radosti, veselosti a určite budete zaspávať s pocitom hrdosti nad výkonom našich chlapcov. Ešte predtým si však pripíte na ich zdravie, ale nie veľa, lebo našich hokejistov čaká ešte